Jackson Wells Entertainment. Thank you guys for all this time. Ano, děkuji, takže přátelé David Kejvan zpíval a já myslím, že David. No, rozprchli jsme se trošičku. A ti, co jste tady, samozřejmě. Čím ten se to jinak ký a kupůč. Jo, nakle, šlisl, ký, ano. Jo, jasně, David Key, to pak musím říct celý takhle anglicky. Jo, tak jak se daří, hlavně úspěchy, pevné zdraví. No a my, přátelé, si dáme něco slovenského folkloru. Jsou leta, kdy jsme ho občas vydávali.